Zdarec, já jsem Zdarec, co a já vás vítám u Daušuda. A dneska toto je z Rocket League a dneska to jsem společně s Lamborghini Pali, čau. Ahoj, ahoj. A dneska si zahráme dvakrát duo. Doufám, že vyhráme aspoň jednu hru. A kdybyste chtěli vidět víc videí z Rocket League, tak mi napište do komentáře. No, kdybyste chtěli vidět třeba livestream něco, tak mi napište. A příště bychom třeba mohli nás točit třeba nějaký extra mod, třeba basketbal nebo něco. Mm-hmm. A ty to tam teďka můžeš zapnout třeba dua. Jo, to. Ok, lidi, my už jsme ve hře. A ty máš jaký auta? Já? No. On ty tři začáteční. A tady to závodní, co jsem dostal, za co jsem dohrál tutoriál, jinak jako nemám nic. A nehraju dlouho, že jo, takže, bohužel. What? To jsou zase jaký pročka. Jak jsem to minul? To si děláš ze mě, prkno. Že? Že? Ne, ne. Jo, jo, jo. Jeď, jeď, ne! Dobrý, jeď! Jedu. Jo, ne, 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 jak to? Že by? Co si děláš srandu? Okej. Tak. To si děláš srandu, ne? A co to je? Teď! Teď! Ješ! Jo! Ne, jak to? Vole. Kamu, jako když jsme tady 3 minuty teďka se snažili a oni nám to tako úplně jako to. Bohužel. A kamu mě odstrčil. No když je neodstrčil, ale to by to šla, já jsem to nesil chytit tak už. Jsem neměl boosty. Teďka to dáme. Jdu. Jdu, souvám. Proč? Jo, teď nebyl jsem netefl, dobrý, ne, jo. Pojď. Co se děje? Ježiš. Jo, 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 jo. Jak? Kámo. Yes. Ne. Ale už hoši. Uni. Ne, jo. Cože? Jo, jsi žustý. Ne. Ne, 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 ne. Držel jsem na chvilku tam toho. Ne! Jak to? Někteří oni to mají úplně vypočítaný, kámo, tam jede úplně jiný Matrix, kámo. Já nemám boost.
si myslím, že bez boostu prostě to nejde hrát. Mhm. Oni si dají vlastně, yes! Jo! No, když on ti na chvilku, pomáhal, viděl jsi to? Dívej, když on to otočil. A ty mu jenom pomohl chvilku. Bože. Ale chtěl mě sejmu, viděl jsi to? Mhm. Mega. Bab. Ty jo. Tyka to nesmím zkazit. Ne. Jak to? No tak když tak bude mít ten deathmatch, nebo jak to... Ne! To si děláš srandu, tyčka. Baba. No. Ne. Já jsem se... WTF, tam balon byl zabugovaný na chvilku. On mě odbuchl, no, tak něco. Jo, on to někdy buguje, taky to tak někde mám. Ne! Ne! To si děláš sranu. Furt jenom on prostě. Jak to? No, tak to už nesínem, že jo, to není fér. A jak to, že to odkopnu? A nevím. Taky lidi, my jsme v další hře a hrajeme proti asi zase dobrým typům, takže já se trošku bavím, že to zase prohrajem. Kurně. Hraje nám do toho tady hudba. Což je super. Yes! Nic nebude. Ho! Ty jo, dobře, tam ty back. Jak to? Kamo, ale vole, už to není snad možný, vole. Kamo, ty jo. To si děláš sram. Ale... Kamo. Kdybych měl boost. To si taky říkám, no. Oj, jo, nic se netrfím, dobře, teď! Tam on nám to nahrál do toho! Ale ty vole. Ty jo, to jsem vám dal vlastně nějaká. Jo. Yes! Kamo, dobře. Ty jo, ale hrajou proti nám hodně dobrý týpci. Jo. Pojď. Dobře. Yes, to nedá. Teďka to ještě otočíme, ne? Co se jo? Hele, bych dělal ještě
poslední hru, mm-hmm. aby to bylo takový rozhodovací. Je. Tak. Kámo, co dělá to? Mně to nejezdí, dobrý. Dobře. Kámo, ale ej, oni ani nepřipadáte někde skáču, jak vysoko? Protože já jsem se naučil novou věc v raketníku, když dáš boost a nějak může jump a držíš třeba escort, tak ty letíš do vzduchu. Okay. Si nice. Jeď. Yes. Ne, jak to? To byl dřív. Kámo, dobře. Nice. Tyjo, tak asi to musíme udržet. Mhm. Mně se líbí, jak v tom Rocket League je tam replay, jakože jak vzal ten gol. Jo, to mega. A prostě z jiného pohledu, to je hustý. O ne. Yes! To by ty to? Jo! O. Yes! Jo, tak taková mega nahrávka, mega. Jo, tak dobře, teď jsme pojištěni. Mhm. O ne. Ale moc to nezakřikuj. Myslím, že to budou zase takový týpci, který jsou strašně dobrý a když prohrajou, tak ho lefnou? Nevím. Nám se to stalo hodněkrát, že právě... No. Vyhráli nad nějakýma dobrýma týpkama, nebo že jako bylo vidět, že byli dobrý. Čic. No a oni to líbili, prostě... Jo, hezká mak na zavolanou. Si nechtěli uznat pro hru, totiž. Teď! Ne, co? Bylo okay. Kámo. Ne! Co to bylo? Mám prostě úplně si přijal jak... Ty jo, škoda. Mhm. Ne, co se děje? Tak. Ne. Kamo, to nestihnou. To nestihnou. Nice. Jo. Ok, lidi, máme tady poslední hru. Ale bylo je poslední kola. Druhou jsme vyhrali, první jsme prohráli, takže... Tak já to je rozhodovací. Já nemůžu jet, mě to vypadá jenom keplík. Já nemůžu... Co? Já mám... Já smáču něco, kámo, a mám to celý...
Kdo je B? Já nemůžu... Jeď! Jeď! Ko... Nechci nic! Ty jsem kam udělal nějaký Microsoft Whiteboard. Co to... Kam já nemůžu volnit? Jak to? Mně jsem dal nějaký whiteboard, vole. Ale já nechci nic, vole, já nechci žádný whiteboard. Kamo, co to je? Já nic nechci, vole, proč tam házím nějaký whiteboardy? Jo, a tak počkej, tak já tě mám protichu. Je, vole, tepe hrozný furt. To nemůže to tady jednou fungovat, vole, já to nechci. Dobrý, běž pryč už. Ne. Já nechci. Já to mám furt nějaký whiteboard Microsoft, já to nechci. Já to furt ukazuje, že Microsoft whiteboard prostě. Proč? Já nechci nic. Proč to ukazoval Microsoft? Já nechci. Já nechci. To by to nechci. Ne? A to nejde. Seul. Právě vykřížková. To nejde nic. Já zmačím dopředu, mě tam nic. A to nejde, právě vykřížková, se tam ukáže prostě nějaká zasraná ta. No, konečně. Vole. Nice. Už je to hrozný, vole, ta hra, fakt. Já jsem prostě to, mě to prostě nahadilo, že vole Microsoft vole whiteboard a že jsem zapal Microsoft whiteboard. Nevím proč, jsem to nastavený, vole, že se to tím zapíná nějakým tlačítkem, co nevím čím. Ale vidíš, že se ti vedlo jedlo dobře, Tome. A už jsem zpátky. What the fuck, jsem někoho dělal, moje snu. Ty jo, tak ten to dobře sejmu. Ale vole. Nevadí. No. Kámo, ty hráči. Kámo, co má za auta tam ten týpek? Ona se. Ale jo, to snad nehrajem. Jo. Už tak 2 minuty, to musím ještě vydržet, no. Yes! Dobře. My time. To se podívám, naschal si to nechám. No, jen tak tak. Okej, počkej, prosím. Dobře. Okej. Nechápu, co se stalo. Ne. Ne. On skočil dozadu, ale... Kamo, teď on to nedal. Dal to právě. Ale, kamo... Je, bylo to divný, jo, jako...
No, a když už ten míč je prostě u brány, prostě půlka brány, tak už máš, prostě máš šanci, že to chytíš, prostě, nebo nějak jako to dostaneš ven. My time! Dios mío. Ty jo. Ne. To má battle pass, ten týpek. Ne, už je ne. Wow. Hej, ale tak jako... Ne, já jsem se natrefil. O. Ne. Oh my god. Ty jo. Aha, já jsem vybouchl. O ne! Či ne, běžte pryč, to není fér, já jsem tady sám. A robí, už nejsem. Oh yes! Oh yes, kámo, mega. Já vždycky kliknu pravý tlačítko a ani se to prostě nezmáčkne. No, protože že se to neskipne. Nahrávám. Že to musím zmáčknout vždycky dvakrát. Vole. To nevím. Yes! Big win! Nice. Kámo, to jako... Prostě... To už si s tím míčem dělejte, co chcete, to už jako. Máme vyhráno. Out. Yes. Ok lidi, takže já už bych se dneska s váma rozloučil. A dneska toho to bylo už všechno z Rocket League. A my se společně s Lamborghini už loučíme a zatím čus. Ahoj.